V našem historickém okénku bychom si mohli připomenout Karla Havlíčka Brodovského, který v dubnu 1855 se z Brixenu vracel zpět do Čech. Co nám k tomu můžete říct, pane Zbořile? Je to hezké, že zrovna v této době vzpomínáme na Karla Havlíčka, zatímco většina studentů základních a středních škol a možná i vysokých už skoro neví, kdo to je. Zejména v posledních letech se neustále mluvilo o mýtu utrpení Karla Havlíčka Borovského, který skutečně tedy tady existoval už od doby jeho deportace do Tyrol, ale zároveň se tím také trošku zapomínalo na to, že to byla významná politická osobnost, které Tomáš Garrigue Masaryk věnoval jedno svoje dílo z roku 1895, pokud se nemýlím, které se jmenuje Karel Havlíček Borovský, Snahy a tužby probuzení politického. Je to kniha Masarykova, která je málo kdy připomínána, protože je velmi aktuální, protože odhaluje už kořeny toho českého politikaření a chování českých politiků v podstatě od 19. století do současnosti. Ta samotná epizoda brixenská je vlastně krásně popsána v tyrolských elegiích, které ještě jejich autor, tedy Karel Havlíček, zpracovává s takovou hořkou nostalgií, ale s humorem. Ale ono do toho nemusíme mluvit o mýtu a o slavách a o boženě Němcové, která nesla trnovou korunu za Havlíčkovou rakví, když zemřel, ale o celé té době, která byla zajímavá a je jakýmsi základem české moderní politiky, včetně těch jejich liberálních proudů. Nevím, jestli ti dnešní liberálové, nebo kteří si hrajou, nebo zneužívají přímo toho označení liberalismus, si toho jsou vědomi. Ale ta doba je plná paradoxů. Teď si představme, že v roce 1848 ještě původce takzvaného Bachova absolutismu bojuje na barikádách ve Vídni jako revolucionář. Za 3 roky už je ministrem vnitra a posílá domnělého revolucionáře Karla Havlíčka do vyhnanství, nebo ho nechává deportovat. Ale neměli bychom třeba zapomínat ani na takové Havlíčkovi texty, jako jsou Obrazy z Rus, jeho zkušenost, kterou tam prožil jako vychovatel v jedné aristokratické rodině, jsou vynikajícím pozorováním a dodnes by se mohli číst jako mnohem zajímavější postřehy než ty podivné protiruské až rasisticky nenávistné články, ale jsou skutečně to pravé obrazy z Rus, epigramy, pro Boha, vždy to je, to ty by si mohli přečítat dokonce i na půdě Evropské unie o tom, jak chce nějaký vrabčák být roven orlu, tak si vedle něj sedne a začimčaří něco o rovnosti. A končí to poučením, že orel je snědl, doslova slupl místo naučení, že přec vrabčák orlu nikdy roven není. A takových postřehů z politiky, zejména v těch epigramech Karla Havlíčka, tam najdeme desítky. A možná, že by se tam dalo i zdůraznit ten jeho
dnes tak populární, ale nepřiznáváme si, že na něj věříme, že je to bída na tom světě každou chvíli jinak. Jednou tě mají za svatého, podruhý si sviňák.